ves, která patří do Bohdače. Za Češím moc děkujeme. Já jsem rád, že se našla párta lidí, kteří se chtějí obětovat znovu ochotnickému divadlu, které má u nás v Bohdači dělo velkou minulost. První divadlo, první hra, která se zde zahrála, byla už v roce 1884. To byla první živě sehraná divadelní hra, kterou jsem přitáhl prakticky, možno říct, pan tvrdí z čísla obecného 17, řada z vás ví, na kopci se tam říkala, ale myslím, že tam Hartrody, nebo jak se jmenuje, vidí, že? A tak tam mobil v Kutní Hoře se tam vyučila naše předseda ochotničení a přitáhl jsem divadelní hru, kde se první teda zahrála. Dřív se teda divadla tady hráli jejich bráce, teda do historie, abych vás nedržoval, hráli na tak uměle vytvořeném jevišti, bylo to hostnici u Zadražiu, tam byl sál, jo, a tam se postavilo ale 6 post dřevěných, jak se říkalo, na to se dali prkna, postavili se kulisy, které byly, anebo se tam pověsily různý látky a hrali se divadlo. V té době nebyla tady ani elektřina, tak se tam svítilo různě, teda, že jo, amatéry v té době byly. Potom dál teda známe z historie, že teda divadelní hry se tady u nás v Bohdači začaly hrát po roce 1918, kdy už v listopadu tady byla založena tělovýkonná jednota Sokol, kdy vznikla teda první republika a v dalších letech prakticky Sokolové se staly takovou hybnou pákou kulturního života tady u nás v obci. Největší podíl na tom měli tenkrát, to byl pan Řidící tady, protože to byla škola, že jo, pan Řidící Pešek, pan učitel Kopeček, někteří z vás ještě pamatujete, jako tam ne Peška, ale Kopečka, že jo. Takže tito lidé měli tak větší podíl na těch kulturních akcích a na řízení i divadel, ochotnického divadla. No v první republice se teda hrály tady ty ochotnické divadla, pak přišla válka, ve válce byla veškerá zábava, včetně tanečních zábav, že jo, to bylo zakázáno, mohly se hrát některé teda hry, nehrály se tady v Bohdači, protože to byly povolené hry, jenom takový ty protižidovský, že a tak dále. Muselo být povolení z okresního úřadu na to na všechno a tak dále, to bychom zbytečně zdržovali. Největší takový rozkvět toho ochotnického divadla tady začal po 45. roce. To se tady hraly divadla teda každý rok. Hraly se tak za zimu dvě divadla a začínalo se taky dětmi a jsem rád, že i dnes se začíná pohádkou, protože i po té revoluci v 45. roce se začalo pohádkama. A dál následovaly teda celovečerní hry potom, které byly organizovány už v tom novém období osvětovou besedou tady v Bohdači. Návštěvnost byla celkem pěkná, že? A to se ještě všechno odehrávalo v 45. roce u těch Zadražilů. Potom, když se postavil ten barák, on vypadal teda jinak, někteří se pamatujete, a postavilo se tady jeviště, tak už to bylo takový lepší, veselější a mohlo se tedy hrát. Bylo skutečně zájem, ochotníci tady byli divadelní, hrálo se hodně a jezdilo se i po celém okolí, protože v té době do roku 1960 jsme patřili pod okres Ledec, tak se nejvíc jezdilo na tu stranu tam do Kožlí, do Zahrádky, která je zatopená, že například do Dolní Kralovic, který už jsou dneska taky nový, do Leštiny jsme jezdili a
do Bolčova Jeníku a na různý prostě místa. To jsem vzal nákladní auto, někdy pod plachtou, někdy bez plachty, že jo. Naložilo se ještě, co bylo potřeba a jelo se teda zahrát divadlo tam. Bylo to pěkný a dnes teda se scházíme znovu po více než 50 letech. To je zhruba 50 let se tady žádný divadlo nehrálo. Tak my baběníci jsme šťastní, že se našli nadšenci. A je chvályhodné, že to jsou nadšenci z prostředí vsi, kteří chtějí obnovit to ochotnické divadlo. Já bych jim chtěl poděkovat za to, že tu snahu mají, protože ty tradice, které jsme měli tady v Bogdanči, bych chtělo obnovit. A to není jen tedy divadlo, že jo? Ale dneska jsme divadlem, mluvíme tedy o divadlu. Já bych jim chtěl ještě jednou poděkovat za to, že si našli čas, protože to není jednoduchý nacvičit to divadlo, že? No, dneska už aspoň si je trochu podmínek, že se nechá zatopit, nechá se někde zkoušet, ale stejně je to oběd, protože je to velká ztráta času, než se to divadlo teda nacvičí. Chtěl bych poděkovat všem, kteří kolem toho dělají, protože to nejsou jen herci, že jo? Je to režie, jsou to všichni lidi kolem dokola, kteří musí zabezpečit ten průběh toho divadla. Tak ještě jednou jim všem dík a hodně sil do další práce. Vám bych chtěl popřát příjemnou zábavu. A chtěl bych vám ještě na závěr říct, že největší odměnou pro herce a všechen ten štáb kolem toho je váš potlesk. Děkuju vám. Milé děti, pohodlně se usaďte a podívejte se na pohádku, kterou všichni jistě dobře znáte. Na pohádku o červené kajkulce. Sázet se mi
To je dneska ale ráda, já mám jít kopat a zametat. Takový práce dělat ještě. To je hrozný. Když bude Karkulka chtít, ať mě navštíví. Brumblička. Babička. Na to, že ti je dědejko 6 let, tu školu pěkně zanedbáváš, to je to tvoje švihadlo. No nic, dámy, přede mnou cesta dlouhá, mějte se krásně, schválejte básně. Paní poštovní, mě to nejde. Nemůžete si se mnou zahrát? Já? Přes švihadlo, holka nešťastná. Co
To je těžké. Dobře. Radníko připravila jsem něco velice. Jaký víno? Domácí víno. Maminčinu výbornou malinovou šťávu. Jehlen. A dokonce matlanec. A samec. To nejde, to je těžké. A co pak je tohle, maminko? Babička Marinka, slyšela jsem, že je nemocná. Aha, Že má nějakou chřipku. to má napití? Na Maříši police. Aha, tak a maminko, ale já mám takovou trošku malou starost. Jak babička psala, že má ty narozeniny, tak já jsem na to nějak trošku zapomněla. A nemám to vůbec žádný karále. To se z toho natráš na kontičku. Ale to jo, to bych mohla. To bych mohla. A maminko, když půjdu za tou babičkou, můžu jít s kartou přes les? A tě nenapadne. Všechno pěkně po cestě. A když to je hrozně daleko. Nejsou tak hodní a hodně lidí. Jak ty to je? Já jim to Tak jo, dobře. Jak se přeješ? Ahoj, ahoj. Já ještě mám z práce, když babice, že musím zametat, ještě dělat